Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak si můžete dát na plochu klasické ikony, jako například tento počítač a další. Nejprve si otevřeme nastavení Windows 11. Poté, co budeme v nastavení, tak půjdeme tady do menu a klikneme tady na přizpůsobení. V nastavení přizpůsobení klikneme na motivy. Tady nás bude zajímat související nastavení a potom klikneme na nastavení ikon na ploše. Když na to klikneme, tak nám tady vyběhne tabulka, kde si můžeme vybrat konkrétní ikony. Například si tady můžeme označit počítač, soubory uživatele, ovládací panely nebo síť. Tady si stačí zvolit, jakou ikonu budeme chtít dát na plochu, dáme následně na použít. No a když následně půjdeme na plochu, tak tady uvidíme tyto ikony. Takto si můžete tedy dát tyto ikony na plochu ve Windows 11. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.